Vítáme vás u dalšího dílu Seznamka. Tak jo, já jsem učitelka, tady to je školačka a tohleto je jakoby figurína člověka, který je bezmocný, jakoby. No, takže začneme. No, tak jo. Co uděláme, když najdeme bezmocného člověka? Ukrademe mu peníze. Ano. A co kdybychom tomu člověku chtěli pomoct? Ukrademe mu ukrademe peníze někomu jinému? To by taky šlo, ale tak jinak. Jak zjistíme, že žije? Kopneme ho do hlavy. A méně, aby jsme mu moc neublížili? Ano. Kopnu ho mírně. Ano, to by taky třeba šlo. A zkusíme najít tep. Rozřízneme ho. Ano, to je taky možný. A ten tep nebudeme ho řezat, ale přeležíme mu část na ruku a zjistíme, jestli mu tepuje krev. Proč uděláme tadyto a ne řezání? Uděláme tadyto, protože kdybychom ho rozřízli, tak bys měla špinavou košili a máma mě pak sladkovala. Ano, taky. Jo, a jak zjistíme, že žije? Dám mu fyzik se hlavou a jestli ten nafukuje nebo ne, tak to poznám. No a zjistíme dýchání, když také přeložíme se ruku a zjistíme, jestli se nafukuje nebo ne. Jo, pančoko, ale když mu také dám ruku, tak pak budeme velký kozy. Jsou už větší, myslíte? A paní učitelko, no? Víte, jak zjistíme, jestli žije doopravdy? Tím, že k němu půjdu v prdele a on si brdne. Takže tohle to byla parodie. Jo, na školský stolačku a prostě vyučovací hodina první pomoci. Ano. Tak my jsme udělali my dvě. Jo, pravdy. Jo, takže nevím, jestli vás tady to baví, ale tady takovýhle srandy můžeme dělat vždycky, ale musíme vědět, jestli vás to baví. Takže pište jména a jak byste se tam měli jmenovat a jak jsme řekli v mém videu, prostě vybereme si a nebo ne. Už máme jméno vlastně. Ne. Budeme se jmenovat nejkámošky. Nejkámošky se budeme jmenovat. Nebudeme. Ne, to můžeme nějaký originální jméno. Moje každý normální sračky. To je větší sračka. Dvojnásobná sračka. Pojďme, jak ještě vymyslíme. Takže už víme jméno, budeme se jmenovat Puberťačky. Na YouTube nás dneska večer asi okolo 7-8. Jo, to tam dáme, budeme se jmenovat Puberťačky. A lajkujte a sraz teda je 16. června ve 4 hodiny jestli Oáza, jestli víte, u Oázy. Těšíme se na vás. Ahoj. Ahoj.